Měření jalového výkonu. Jalový výkon se měří jalovými wattmetry neboli varmetry. Název varmetry nevychází ze slova, ze základu, že bychom tam něco vařili, ale z jednotky pro jalový výkon volt amper reaktanční. Jalové wattmetry mohou být buď analogové, v tom případě jejich pohybový moment, který působí na ručičku analog, musí být úměrný MP, musí být úměrný součinu napětí krát proud krát sinus phi. Tyto přístroje se používaly dříve, byly založeny většinou na indukčním principu, ale měly spoustu nevýhod, měly velkou spotřebu, byly závislé na frekvenci, v současnosti se už nepoužívají. Nebo můžeme použít digitální přístroje. Digitální. Ty jalové wattmetry se zapojují do ovodu podle stejných pravidel jako činné wattmetry a pak se jedná o takzvané klasické zapojení. Klasické zapojení. Klasické zapojení. V případě klasického zapojení měříme bez chyby metody. Další možnost je, která se často používá, použít činné wattmetry v umělém zapojení. Umělé zapojení. Umělé zapojení. Vychází se z toho, že u činného wattmetru výkon nebo ten údaj na tom přístroji je úměr, se rovná jako součin napětí krát proud krát kosinus phi. A jalový výkon se spočítá jako součin napětí krát proud krát sinus phi. Takže případně, kdyby se nám podařilo změnit kosinus phi na sinus phi, pak nám ten přístroj bude měřit jalový výkon. No a ta změna je jednoduchá. Použijeme na to matematiku, když si vyjádříme, čemu se rovná kosinus 90 minus phi, 90 stupňů minus phi, tak podle známý poučky se to rovná kosinus 90 stupňů kosinus phi plus sinus 90 stupňů sinus phi. No, kosinus 90 stupňů je 0, takže nám tento čin celý vypadne, sinus 90 stupňů je 1, takže výsledek je ten, že kosinus 90 minus phi se rovná sinus phi. Takže nám by v podstatě stačilo, kdybychom v tom obvodu posunuli třeba napětí o 90 stupňů a potom vlastně z toho součinu u krát i krát kosinus phi vznikne součin u krát i krát sinus phi. Když to nakreslím do fázorového diagramu, tady bychom tady měli třeba napětí U a zde máme proud I a zde je fázový posun Fi. Okamžiku, když my posuneme to napětí o 90 stupňů, tak bude posunuté napětí už čárkou, fázové napětí už čárkou, tak zde máme úhel 90 stupňů minus Fi. A to přesně odpovídá tady tomu matematickému vyjádření. Takže nám při tom měření v podstatě jde o to, že pokud použijeme ty činné wattmetry, tak vlastně posuneme to napětí o 90 stupňů. Ten posun můžeme provést různým způsobem, takže kdybych to tady nakreslil, tak kdybychom tady měli třeba zapojení proudové cívky, zde vstup proudové cívky a zde máme napěťovou cívku, tak my tu napěťovou cívku musíme připojit přes nějaké zařízení nebo nějakým způsobem, že tady dojde k posunu o 90 stupňů, mu napětí 90 stupňů. A tady máme N, jo, takže ještě budeme mít třeba fázi L, tady vodič N, takže my když přivedeme to napětí na tu napěťovou cívku o 90 stupňů posunutý, tak ten přístroj, tady ten činný wattmetr, nám bude měřit
nám bude měřit jalovou energii Q. Ten posun od těch 90 stupňů můžeme zařídit různým způsobem. Můžeme tam zapojit nějaký štyrpol, který bude obsahovat nějakou kombinaci indučností, kapacit, případně odporů, nebo tam můžeme použít Gergesův můstek, a nebo, a to se hodně často používá, můžeme tam použít třífázovou soustavu. Takže já když si tady nakreslím třífázovou soustavu, trojúhelník třífázové soustavy, budu předpokládat, že zde je fáze L1 směrem doprava, pravotoč, zde bude fáze L2 a zde bude fáze L3, tak v této třífázové soustavě v podstatě, když my porovnáme napětí fázová a napětí združená, takže když máme třeba tady fázové napětí zde, první fáze, tak o 90 stupňů posunutý je napětí združený. Takže my v podstatě potom můžeme udělat to, že to napětí místo na fázový napětí zapojíme na nějaký určený napětí združený a pak tam dostaneme toho posunu 90 stupňů. Tady to se s úspěchem používá a ukážeme si to v třífázové soustavě, když chceme měřit jalový výkon. Pro odvození jalového výkonu v třífázové soustavě jsem tady napsal, nebo jsou tady uvedeny zásady pro odvození. Abyste se nemuseli ty obrázky učit z paměti, tak je lepší, když se naučíte jenom 5 zásad a podle těch zásad to zapojení odvodíte. Takže budeme postupovat podle těch zásad. Takže první jako vychází se z toho, že se nakreslí schéma pro měření činného výkonu. Takže já zde nakreslím třeba pro případ, když budeme mít 1 wattmetr, tak nakreslím schéma pro měření činného výkonu. Takže když mám 1 wattmetr, zapojím ho třeba do první fáze. Zde je vstup napěťové cívky fáze L1. Zde máme fázi L2. A zde máme fázi L3. No a když tam máme 1 wattmetr, tak napěťovou cívku musíme připojit. Tak nejjednodušší, když použijeme 4-vodičovou soustavu, 4-pracovní vodiče, budeme tam mít vodič N. Tak zde máme zdroj, zde je spotřeby, chceme měřit výkon pomocí 1 wattmetru. Ještě zde musím nakreslit napěťové cívky. Nakreslím zde napěťové cívky. Pro jednoduchost třeba ty napěťové cívky budu napájet z výstupu z té proudové cívky. Takže tady máme napěťovou cívku. A ta napěťová cívka musí být připojená na střední vodič na fázové napětí. Takže tady máme zapojení, nakreslím k tomu ještě samozřejmě fázový diagram. Takže v tomto případě zde máme, řekněme, zde je proud, budeme předpokládat třeba induktivní zátěž, zde je proud. Já pro jednoduchost nebudu tady kreslit ty značky těch fázorů, protože by ten obrázek pak byl přeplněn, jo, takže budu to tam kreslit teda bez těch značek, ale předpokládám, že jsou to fázory a napětí. V tomto případě máme zde a napětí, já to tady odtáhnu, napětí je zde a je tam připojeno fázové napětí UF1. Ještě si uvedeme, jak se spočítá výkon. Výkon v tomto případě, když použijeme 1 wattmetr, máme třífázovou soustavu, předpokládáme, že ten výkon se rovná jako trojnásobek údaje, který ukazuje ten první wattmetr. Takže splnili jsme bod 1. V případě, když chceme odvodit to zapojení pro měření jalového výkonu, tak proudové cívky ponecháme. Jsou zde nakreslené černě, ponecháme je. A napěťové cívky přepojíme. A přepojíme o napětí o 90 stupňů posunuté. A v případě, když se jedná o induktivní zátěž, kde jsem nakreslil zátěž induktivní, tak to napětí musí být zpožděný po 90 stupňů, jak jsem tady říkal. Takže zde, když se pojádáme do toho obrázku, to napětí tady, ten napěťový okruh odpojíme a připojíme ho na napětí, který je o 90 stupňů posunutý. A napětí o 90 stupňů posunutý je jasný, že je to napětí združené, napětí U2,3 a je to zde to napětí. Takže tu napěťovou cívku připojíme na napětí U2,3. Vždycky
tom označování na ten fáz, v tom fázu tady nekreslím, ale je to U2, 3, 2 značí tam, kde je ta šifčička, to je na druhé fázi, 3 je třetí fáze. Dvojka, jak říkám, to první číslo znamená to napětí, kde je ta šipčička, a tam samozřejmě bude taky vstup napěťové cívky. Takže tu, ten vstup té napěťové cívky připojíme U2, 3, zde je ta šipka na fázi 2, takže tady to máme odpojený a my to připojíme, vstup připojíme na fázi 2. A výstup té napěťové cívky, připojíme na třetí fázi. Takže zde to máme odpojený a ten výstup připojíme na třetí fázi. Takže tak to bude zapojený. Samozřejmě tady je vstup té napěťové cívky. Vstup, to je vlastně tam, kde je ta šipčička. Dále musíme upravit, že původně jsme tam měli fázový napětí, teďka tam máme sdružený mnohem větší napětí, takže musíme to upravit v poměru těch napětí posunutého a původního, a rozdíl mezi fázovým a združeným napětím je rovnostní na Z3. Takže ten jalový výkon se bude rovnat, musím to podělit 1 lomeno rovnostní na Z3, protože jsem to napětí zvětšil, tak to musím podělit krát 3 a krát ten údaj toho, já už jsem napíšu radši, aby to nepletlo, toho prvního wattmetru označím jako Q1 s čárkou. 1 lomeno rovnostní na Z3 krát 3, že to vyčíslíme matematicky, rozšíříme to odmocninu Z3 nahoře čitatele jmenovatele, pokrátí se nám to, tak dostaneme odmocnina Z3 krát údaj Q1 čárkou. Ale je potřeba pamatovat, to je ten bod 5, že se jedná o umělé zapojení a může být zdrojem nejrůznějších chyb, takže to jenom vlastně přibližně ta hodnota, to jeho výkon si vypočítá tímto způsobem. Takže takto jsme odvodili zapojení měření činného výkonu v třífázové soustavě pomocí jednoho wattmetru. Měření jalového výkonu v třívoděčové soustavě pomocí dvou činných wattmetrů. Při odvození zapojení budeme postupovat podle zásad, které jsme si uvedli. Nakreslíme nejdřív zapojení pro měření činného výkonu. V případě dvouvodiče soustavě se tomu zapojení říká Arnovo zapojení. Takže například do první fáze L1 připojíme proudovou cívku, dále wattmetr zapojíme do druhé fáze, kde zapojíme se opět proudovou cívku, a v třetí fázi nebude zapojena žádná proudová cívka. Jedná se o Aaronovo zapojení. Zde se ještě vyznačíme vstupy proudových cívek. A pokud chceme samozřejmě odvodit to zapojení, tak potřebujeme tam mít nakreslený i napěťové cívky, tak je tam nakreslím. Napěťové cívky budu třeba napájet z výstupu proudových cívek, takže první napěťová cívka bude zapojena na výstup z proudové cívky prvního wattmetru a konec bude připojen na třetí fázi. Druhá proudová cívka zase opět bude napájena z výstupu proudové cívky v druhé fázi a konec napěťové cívky bude připojen na třetí fázi. Zde si zase označím vstupy napěťových cívek. Nakreslím k tomu fázový diagram, takže nakreslím si zase trojúhelník trojfázové soustavy. Budu předpokládat pravotočivou soustavu. Zde máme fázi L1, fázi L2, fázi L3. A napětí, ty napětí, které zde máme, tak máme tam napětí, já to označím zeleně, tak na tom prvním wattmetru je napětí vlastně mezi první a třetí fázi, to združení napětí U1,3. Takže to napětí máme zde U1,3. Zase opět jsou to fázory, já tu značku fázu tam přesně nebudu, protože by ten obrázek byl už potom nepřehledný. Tady máme napětí U1,3 a napětí na té druhé cívce, napěťové cívce v té druhé fázi je mezi druhou fázi a třetí, takže tam je napětí U2,3. To je napětí U2,3.
3. Ještě si tady napíšeme, jak se spočítá činný výkon. Činný výkon u Arnova zapojení P se spočítá jako součet údaje prvního wattmetru plus součet plus údaj druhého wattmetru. Máme wattmetr V1, zde máme wattmetr V2. Aby to měřilo jalový výkon, tak odvodíme to zapojení, musíme přepojit na pěťové cívky, a to tak, že průvodové cívky ponecháme, jak jsme říkali, a na pěťové cívky připojíme na napětí, který je o 90 stupňů posunutý. Takže v tomto případě, když tady máme napětí U1, 3, potřebný napětí, který budeme předpokládat třeba induktivní zátěž, to tady ještě vyznačím, takže ty proudy, řekněme, že tam bude připojený nějaký třeba indukční motor, zde máme proud I1, zde je proud I2, zde je proud I3, budeme předpokládat induktivní zátěž a v tom případě vlastně to musíme připojit o napětí, který je o 90 stupňů spožděný, takže pokud máme napětí U1, 3, tak o 90 stupňů je vlastně fázový napětí ve druhé fázi. Takže zde tu napětivou cívku připojíme na napětí UF1. Zde napětí o 90 stupňů, protože tady máme pravý úhel. Takže zde tu napětivou cívku odpojím a připojím ji na vstup, připojím na fázi L2. Takže vstup připojím na fázi L2. A konec připojím na nějaký střední vodič N. Takže konec, tady to mám odpojený, takže ten konec té cívky připojím na vodič N. Jak to vypadá u druhé cívky? U druhé cívky máme napětí U2, 3, protože tam je induktivní zátěž, musíme to připojit na napětí, který je 90 stupňů posunutý, takže to potřebujeme připojit na napětí, který má tento směr. Už se to sem dolů nevydá, ale je to v podstatě obrácené napětí fázové z první fáze. Ta šipka musí být zde. Je to minus UF1, protože to je o 90 stupňů posunutý zde. Takže zase, jak budeme postupovat, tu napětivou cívku odpojíme a připojíme ji. Vstup té napětivé cívky je připojený na N, takže tady ten vstup připojíme na N. A konec připojíme na fázi L1. Tak, a abychom tady dostali, měli ten vodič N, tak buď tady máme vodič N, pokud bychom tam ten vodič N neměli, tak se tam musíme vytvořit nějaký umělý uzel, a to tím, že sem připojíme ještě odpor, který bude mít stejně velký odpor jako odpor na pěťové cívky v 5 metrů. A tím si vytvoříme nějaký referenční uzel. No a teďka musíme ještě upravit konstanty. Jalový výkon Q spočítáme. Původně jsme tam měli napětí. Jaký? Původně jsme tam měli napětí združený. Teďka to přepínáme na napětí fázový, to znamená, že menší odmocně ze 3, takže ten údaj třetí musíme vynásobit odmocně na ze 3 krát údaj. Já napíšu radši Q, aby to někdo neprtlo, prvního wattmetru plus údaj druhého wattmetru. Takže jalový výkon v tomto případě spočítáme jako zase součet těch údajů, těch dvou přístrojů krát odmocně na ze 3. Toto zapojení je jako celkem zbytečné, protože my vlastně víme u Aronova zapojení, že u Aronova zapojení se jalový výkon dá spočítat taky tím způsobem, že odečteme od sebe ty údaje těch dvou wattmetrů, těch dvou výchylek a vynásobíme odmocně ze 3. Tak bychom dostali jalový výkon, ale tady je jenom v principu, že jdeme dál jako 1 wattmetr, 2 wattmetry, 3 wattmetry, proto jsem to zde uvedl. Další a poslední případ je ten, když chceme použít
pro měření jalového výkonu, kdy chceme použít 3 wattmetry. Tak zase, opět budeme vycházet se zapojení pro měření činného výkonu. Takže do jednotlivých fází si zapojíme proudové cívky. Takže tady máme fáze L1, zde máme proudovou cívku prvního wattmetru. Zde máme proudovou cívku druhého wattmetru. A zde máme proudovou cívku třetího wattmetru v třetí fázi. Zde je zdroj, kde je nějaký spotřebič. Zase opět si tady vyznačíme, kde jsou vstupy těch wattmetrů. Zde máme wattmetr V1, zde je wattmetr V2, zde je wattmetr V3. Zapojíme napěťové cívky. Napěťové cívky zase opět budou napájet z výstupu proudových cívek. Začátky jsou vždycky napájeny z těch fází, konce jsou spojený do uzlu. Takže první napěťová cívka při měření činného výkonu je zapojená zde a konec je připojený na nějaký uzel, řekněme uzel v čáku, nějaký referenční uzel. Zde je zase vstup napěťové cívky. Druhá napěťová cívka, nebo cívka druhého wattmetru, je zapojená zase na výstup z proudové cívky a konec je připojený na uzel. Třetího wattmetru zase napěťová cívka je napájená z výstupu proudové cívky a konec je připojený na uzel. Označím si zde ještě vstupy a můžeme si někam uvést, třeba zde si uvedeme, že činný výkon P se spočítá jako součet údaje z prvního wattmetru plus údaje druhého wattmetru plus údaje z třetího wattmetru. Tak a odvodíme zapojení pro měření jalového výkonu. Tak zase opět, nakreslíme si fázový diagram. Tady si nakreslíme fázový diagram. Tak, ty napětí, které jsou na těch wattmetrech, jsou fázová napětí, já jsem označil. Takže zde máme fázové napětí na první wattmetru, napětí UF1. Zde je napětí proti tomu uzlu N. Zde je napětí UF2. A zde je napětí UF3. Samozřejmě proudy budeme zase předpokládat třeba induktivní zátěž, tak ty proudy budou zpožděny za napětím, to je proud I1, zde máme proud I2, a zde máme proud I3. Předpokládáme samozřejmě, to jsem zapomněl říct, pravotočivou třífázovou soustavu, fáze L1, L2 ve směru hodinových ručiček, L3. Tak, zase opět zdůrazňuji, že všechno to jsou fázory, ale ty střížky, to značení fázu tam nekreslím, protože by ten obrázek byl nepřehledný. Jak to odvodíme? Odvodíme to tak, že vždycky vlastně to napětí, příslušné napětí u příslušného wattmetru připojíme na napětí, který je v našem případě o 90 stupňů posunutý. Spožděný, protože se jedná o induktivní zátěž, že by to bylo kapacitně to obrácení. Takže v první případě u první cívky tuto cívku odpojíme od toho uzlu, je tady od té fáze, a připojíme to na napětí, které je o 90 stupňů posunutý. A o 90 stupňů posunutý máme napětí U2-3. U2-3. Takže tu napěťovou cívku, ten začátek musím připojit na fázi 2 a konec na fázi 3. Takže ten začátek, který to mám odpojený, připojím na kterou fázi? Na fázi 2. Konec ty napěťové cívky toho prvního wattmetru připojím na fázi L3. Tak tady to mám odpojený. Připojím to na fázi 3. Já to teda připojím tak, aby jsme to metodicky správně dodrželi, aby ty napěťové cívky byly připojeny na výstup z těch proudových cívek, aby tam nevznikla nějaká chyba. Takže proto to takhle stáhnu daleko.
jdeme do další fáze. Když si vezmeme fázi, druhou fázi, druhý wattmetr, tak u toho druhého wattmetru zase co opět? Odpojíme tu napěťovou cívku a připojíme ji kam? V druhé fázi máme toto napětí a o 90 stupňů posunutý máme napětí U3,1. Tady napětí U3,1. Takže začátek té napětivé cívky toho druhého wattmetru připojím na třetí fázi. Takže tady to mám odpojený. A připojím to na třetí fázi. A začátek, teda konec, ten výstup té napětivé cívky připojím na fázi L1. Tak a chybí nám poslední fáze, takže u té poslední fáze zase tu fázi odpojím, tu napětivou cívku odpojím a kam ji připojím. Takže pokud mám tady napětí u F3, tak napětí posunutý o 90 stupňů je zpožděný, zatím je napětí u 1,2. Napětí U1,2. Takže v tomto případě vlastně zde zapojím. Tady to mám odpojený ten začátek. Začátek musím připojit na první fázi. A konec. Musím připojit kam? Konec připojit na druhou fázi. Tak to máme odvozený to zapojení. Ještě si musíme spočítat, přivést konstantu. Takže jak spočítáme Joule výkon? Původní napětí byly fázová. Přeplo se to na sdružené hodnoty, znamená, že zvětšil se to odmocněno ze 3. Takže já vlastně ty hodnoty musím podělit odmocněnou ze 3. Takže Joulův výkon se spočítá jako 1 lomeno odmocněna ze 3 krát závorka Q1 s čárkou plus Q2 s čárkou plus Q3 s čárkou. Na závěr je potřeba zdůraznit, že se jedná o umělé zapojení, že je zdrojem nejrůznějších chyb. Děkuji za pozornost.